Vážení občané, hosté a účinkující, jsem ráda, že vás dnes můžu přivítat na dnešních dnech obce, které pro vás připravili obec Krasov ve spolupráci se Svazem žen, Sborem dobrovolných hasičů a sportovci. Programem vás budou provázet bratři Chabičovští s tanečnicemi Kačenkou a Simonkou. Dále můžete podpořit osoby s mentálním postižením ze Sagapa z Bruntálu zakoupením ručně vyrobeného dárku. Pro děti, ale i pro dospělé jsou k dispozici policisté s prohlídkou vozu a motocyklu a hra kuželek. I dnes je připravena tradiční pilařská soutěž, do které se ještě stále můžete přihlásit. Ceny do této soutěže věnovali manželé Markovi. Děti si mohou u paní Vincenzové vyzvednout lístky na tombolu, na pitičko a oplatek zdarma. Tombola se bude losovat okolo 17. hodiny. Do dospělé tomboly se budou lístky prodávat kolem 18. hodiny a losování proběhne kolem 20. Ceny do tomboly věnovala firma Agrokras, například mikrovlnná trouba, vysavač, Soda Stream, tiskárna, zubní kartáček a tak dále. Tímto děkuji i ostatním sponzorům, paní Střížové, firmě Renova za finanční podporu, manželům Milkovým za dárky do tomboly a poděkování patří především všem místním složkám a zastupitelům, kteří pro vás tuto akci připravili. Přeji příjemnou zábavu. 3, 2, 1, 5. Holky. Zabereme, hej, o kluci, dáme 10 sekund, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, zabereme, hej, holky, vyhrávají kluci! Hustý! Srdcadílka, oni opakují. Hezky pěkně! Ano? Ale není to pivo, to pitičko, jo? Škoda. Makarena, makarena, baila, baila, ela, ela. Makarena, makarena, ona to. Opravdu bez zrcadla, zrcátka, zrcadílka a už za chvíli dostanu za to pukina a přijde za nimi medvídek a budeme rozdávat balónky a budeme se bavit skvěle pařit. No jo, odpoledne nám teprve startuje, odpoledne je teprve před námi.
vás. Vařila myšička kašičku na zeleným rembíčku. Tomu dala, ne. Ty víš jedna, co to děláš, ty snad ani srdce nemáš. Koukej, jaký chudý to je. Tak, přátelé a kamarádi, máme za sebou zkoušku a teď už, kdo medvídkovi půl zaspívá, zvolá já. Ještě jednou já. A zpíváme. Myšička kašičku na zeleným rendlíčku. Tomu dáme domů, ne. Ty víš jedna, nebuď zvíře, netrždí tě v temný díře, dopřej mu víc vám oblí. A ještě jednou do medvídkovi půl zazpívá, zvolá já. Ještě jednou já. Pořádně já zpívá. První tři ceny věnovala firma Agrokras. První cena je tiskárna k počítači, druhá cena je reprobedna k mobilnímu telefonu a třetí cena je elektrický kartáček na zuby. Ostatní ceny jsou drobnosti, ale taky krásné, jako jsou pastelky, korálky, žabky tady máme, obrázky, auta, sponečky, no prostě strašně moc cen na každé dítě se dostane. Máme tady věšáky na oblečení. Číslo 42. Vylosuj nám dalšího. Máme tady takovou zvukovou trubku. Číslo 15. A teď už se bude losovat o ty největší ceny. Jsou poslední tři, které věnovala firma Agrokras. Elektrický kartáček na zuby, třetí cena, druhá cena reprobedna k mobilu a první cena tiskárna k počítači. Takže hrajeme o elektrický kartáček na zuby. Máme tady ohlášky číslo 57. Tak konečně pořádná cena, že? Propuka. Zklamání. Prosím tě, ještě prosíme. Reprobedna k mobilnímu telefonu, číslo 3. Tak super. A první cenu tiskárnu získává číslo 48. Takže nejmenší člověk skoro tady, který čekal v předních řadách a nemohl se dočkat své ceny. Oldičku, můžeš to s někým vyměnit za něco? Tak získává tiskárnu. Takže my děkujeme firmě Agrokras za velký sponzorský dár. No podívejte se, přátelé, že tak jsem se v tom zamotal, že je, už jsme tady zase, ujím tak zlaté prase, už se to točí, na kolo točí. Ty šitlo života vcházíš, hned všechny dveře otvíráš, jak jarní příval projdu rázy. Všechno začíná, trochu trému má. I-a. Přátelé, tleskejte, mám to rád. Karel Gott opět mezi vámi. Díky, mám to rád. A Dalibor Janda má trému. Omíti! Půjdu do Vegrahu a řekli poslaty deníka. Adresa schází a celý den přemítám hodíce neznámé. Proč už se dávno neznámé, sám adresu najde. Hej to posel v týmu. This is all people going by. I see friends shaking hands, say, how do you do?
of you, I hear babies cry. I watch them grow, they learn much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. Yeah. Louis, thank you. Děkuju, dámy a páni. Milá mládeži. Takže třetí místo z 353 body získává Malina Jiří. Druhé místo z 343 body Halíř Milan. A první 290 bodů Bedán Jan. Získala Sekiru Pirskář. Tak. Potom jsme měli ještě takovou malou dodatkovou soutěž na kolmo z řezu. Třetí získal Bedan Jan. To na útěchý pilník, ale taky se hodí. Druhé místo Halíř Milan. Ten dostává rukavice. Spadne. Tak, a jako první Malina Jiří získává řetěz na pilu. Takže já moc děkuju účastníkům, museli se tam potit v těch monterkách, takže jim moc děkuju, že se snažili předvést své umění, které předvádí v lese. A doufám, že se zúčastní zase příště a bude jich víc, že preferují, že dostali nějakou odměnu za tu snahu. A že pozvou i ostatní z ostatních vesnic a bude vás tady stát třeba příště pět. Takže moc děkuju. Prosím velký potlesk. Rozárku skákej. 3, 2, 1. Teď a kolem Kačenky skáčeme. Skáčeme. Kdy se na čančák. A na zpátek. Jedeme. První. Druhá. Třetí, čtvrtý, Adam byl čtvrtý, Šikula, 2, 1, teď, a faníme, to je krása, to je nádhera. Ano, jedna maminka upadla jako pytel brambor, ale nevadí, zvedneme se, jdeme dál. My se nesmíjeme. Pojďme. Výrobky ne. První, druhá. Třetí, čtvrtá, 2, 1. Je všem výroky hlášení. Je všem výroky hlášení. První, dodělané, druhý, jsou blahodárné. Je všem výroky hlášení. Ještě jeden potlesk, ano, zaslouží si krom potlesku samozřejmě obdiv, stejně jako ty dámy, které nám tady soutěžili před chvílí. Super, skvělý. Honky. Ozbuďte kluky, kluci, jedeme. Vítajte, rád som v Krasove, 200 km sme ubehli, sme tu. No a čo vám môžem ponúknuť? Uvidíte špeciálne ukážky s japonským nožom.
vďaka, že jste se trošku pobavili. Ďakujem úprimne. No a myslím si, že Krasov je krásna obec a že sa tu radi vrátime. Veľa šťastia, daj Bože. U stánku nalehnú krásu, postávaj a smiejou se času s cigaretou a s holkou, co nemá kam jít. Skletniček pár a pár tahů strávy, uteče den jak večerní zprávy, neuměj žít a ouřej se a neposlouchaj. Jen zahlídli svět, mají na duši vrásky, tak málo je lásky, ztracená víra, hrozný zví nic nepozbírá. Tak, máme prkínko, zelená, 62 s razítkem. Jinak, já myslím, že šance je velká, protože máme nějakých skoro 60 cen. Cena je mikrovlná trouba, druhá cena je vysavač a třetí cena je soda stream. Takže máme zelenou bez razítka, 54. Tak, ještě taky něco na večer, na rohy stolu, aby nepřišel někdo k úrazu. Takže trojku plát, včetně podstavců, získává číslo 69, modrá, bez razítka. Ne! Takže představuji vám pana Vincenze, to je Heidi, kdybyste nevěděli, získává trojku klát, včetně podstavců, protože nemají doma čím topit. A mikrovlnnou troubu, kterou taky věnovala firma Agrokras, získá růžová. Malá, malá růžová. Bez razítka. Takže jste připraveni? Číslo 9. Takže mikrovlnnou troubu získávají Markovi, sponzoři dnešní pivovarské soutěže. Takže sponzorovali pivovarskou soutěž a odnášli si mikrovlnnou troubu. Takže já všem děkuji za účast. Program samozřejmě pokračuje. Určitě přijde teďkom Elvis. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me too. All my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Kolik mám ještě dní, než přijde poslední, jak dlouho budu zpívat, hrát. Kolik je na zemi cest, a kterou mám dát se vést, nebo už sled mám na návrat. Tak pojďme, přijdeme se všichni. Posečkej, lásko, má okamžik. Vždyť svět je veliký otazník. Pořád si notáš,